Čus, já jsem zpátky s novým videem a dnešním dnem začínáme velký projekt, který krom jiného samozřejmě bude doprovázet i řada videí. Stejně tak jako loni jsme stavěli velký trail Dirtzilla, který předpokládám, že většina z vás, kteří sledujete moje videa, znáte. Tak teď jsme zpátky tady v bikeparku na Kopřivný a dnešním dnem začíná stavba úplně novýho trailu tady. No, kolem 10. Zatáčky, vole, a výskok šárfy. A pochopitelně takhle velkou stavbu bych tady nemohl dělat sám, samozřejmě tady se mnou jako můj hlavní parťák Aleš Hanzel. Čus. A v našich zádech samozřejmě celá crew bikeparku Kopřivná. Abych nekecal jenom já, tak možná Aleš by vám teďka mohl říct, jaký styl nebo typ trailu vlastně tady letos budeme stavět. Tak po úspěšném loňském roku, kdy se nám podařila postavit Dirtzilla a sklidila snad větší úspěch, než jsme sami čekali, tak tenhle trail chceme udělat v podobném duchu, jenom trošku menší, tak aby se to dokázalo zajezdit i více bikerů. OK, nebudeme ztrácet čas a jdeme rovnou do první stavby. Takže my máme za sebou v podstatě první dva dny práce. Samozřejmě hodně času nám zabralo postavit tuhle tu novou velkou dřevěnou rozjezdovku, kterou jsme potřebovali začít, protože naopak od Dirtzilly, kde vlastně jsme měli v podstatě neomezený ten rozjezd a mohli jsme to klidně o pár metrů vytáhnout vejš, tak tady máme opravdu jasně stanovený bod a navíc ten začátek byl docela dost po rovině. Takže jsme potřebovali začít takovouhle velkou rozjezdovkou. Vlastně potom jsme se pustili už hnedka do hlíny a z toho rozjezdu to vede přímo do takové malé boule. A vidíte, že za mnou už Aleš teďka tvaruje vlastně odraz prvního skoku na tomhle tom trailu. Aleš říkal, že tenhle trail bude trošku menší, což je pravda, a vlastně by to mělo doplnit tu Dirtzillu, která je opravdu taková hodně přímočará. Tenhle ten trail bychom chtěli, aby byl trošku menší, co se týče skoků, ale možná o to víc hravější, bude tady víc zatáček, budou tady nějaký shark finy, doufejme transfery, takže věřím, že tenhle ten trail by mohl být hodně zábavný. Tak co, Kubo, jdem to zakatrovat? Hele, konečně se blížíme do té fáze, na kterou jsme se samozřejmě nejvíc těšili. Tady stavby ze dřeva jsou taková povinnost nebo nutnost, ale jsme tady hlavně kvůli tomu, aby jsme dělali z hlíny, což i mě samozřejmě nejvíc baví. Vlastně tohle je teda první odraz, který tady máme připravený. Bude to první skok, který bude vlastně hnedka takový lehký transfer, lehký hip, který pak povede do takové zatáčky. Alda to tady připravil takhle nahrubo, já si to ještě pohrabu trošku, připravím. Vlastně stejně jako u té Dirtzilly, ten základ děláme z hlíny, která není nějak prosetá, takže je tam třeba i víc kamení, což je do těch základů super. A potom navrch jde ta katrovaná přesetá hlína, která už je do čistoty a vlastně potom to vypadá takhle vyleštěný, jako je ten začátek. Takže teďka dáme katr, pošejpujeme a první odraz bude v procesu.
Tak schválně, tak počkej. Tak dáváme střed, střed, jo? Tak střed, střed je 3,90. Natáhli jsme. A tady ukáž stečka ještě nějakou nejdelší takovou variantu, no to je možná moc. Nejdelší třeba 4 pade. Takže nějaký 4 metříky necelý. Tak jdeme zkoušet. No, pojď si to dát. OK. Yes! Dobré! Pohoda! Tak super! Yes. První testovačka. To je dobrý. V pondělí si to dám taky. Ale já mám hroznou radost, že konečně tady stavíme tenhle ten nový trail. Bavili jsme se o tom v podstatě od skončení stavby Dirdzily a po mnoha měsících konečně stavíme a to je samozřejmě skvělý. Já samozřejmě tady v bikeparku Kopřivna běžně nepracuju, jsem tady jako externista, byl jsem tady na tu Dirdzilu a domluvili jsme se na tenhle ten nový trail, ale zaslychl jsem takový zvěstí o tom, že jsou tady i další věci, které se tady chystají. Měl by tady snad růst úplně novej endurovej trail a v budoucnu i nějaký další skákací trail pro začátečníky, takže to je jenom takový zprávy ze zákulisí, že se toho tady chystá ještě docela dost. Samozřejmě třeba jméno Dirdzila si myslím, že se hodně povedlo a docela by mě zajímalo, jestli máte nějaký nápady na to, jak by se tahle nová lajna měla jmenovat. Takže pokud máte nějaký nápady, určitě nám to napište do komentářů, bude mě to zajímat a třeba něco z těch vašich nápadů vybereme. Zhruba tady si myslím, že by to mohlo být, jak jsi říkal. A prostě něco takovýhleho, no. Ale v podstatě poslední dva nebo dva a půl dne jsme zaseknutý tady na tomhle kousku, který nám dává docela zabrat. Máme po tom prvním skoku tady vlastně přeskok z té klopky do klopky. A tato klopenka se nakonec ukázala jako docela velký projekt, stala se z toho fakt monstrózní stavba. Ale myslím, že jsme to tady docela pěkně vymysleli, chceme tady ubrat trošku rychlosti a vlastně z té velké klopenky pojedeme na záda téhle klopenky, kde bude buď to taková boule nebo nějaký skok. Mohli bychom se ještě jít podívat kousek dál na to, co nás vlastně bude čekat v pokračování toho trailu. Po tom výjezdu z té velké klopenky budeme tady na těch zádech mít buď to nějakou velkou bouli nebo nějaký takový plitčí skok. Tohle z toho, na to jsem docela zvědavý, jak to bude fungovat, ale myslím, že to hlavně bude suprově vypadat vlastně ze zhora. Budou vidět obě dvě ty liney, jak to jede tam a pak zpátky, takže na tohle se hodně těším. No a tady potom budeme mít vlastně takový nějaký srovnání, trošku by se to tady mělo zpomalit, lehká zatáčka. A potom už půjdeme na nejdelší rovinku téhle lajně, kde budou vlastně nějaký tři už takový větší skoky a tam by se nám to mělo trošku víc rozjet a na to se hodně těším, protože to bude vlastně takový to gro té celé lajny.
Takže konečně se nám podařilo tu klopenku po takové docela dlouhé bitvě dát do nějakého jezditelného stavu. Řekl bych, že teďka to máme v takových 80%, budeme to ještě potom muset doladit, ale teďka je samozřejmě ideální moment na toto konečně vyzkoušet a my doufáme, modlíme se, že to bude dobře fungovat tak, aby jsme potom v tom trailu bez problémů mohli pokračovat. Tak jedu. Yes. Dej mi lopatu. Yes. Fajně, ne? Dobré. Yes. Dobré to je. Jdem to změřit, Bogy. No jasné. Hele, Kubo, kolik typuješ? 3,70. Bogy? 3 páde, no. 4,20. Baby debila. Ale vychází to krásně, takže dobré. Takže super, co jsme postavili, jsme si i otestovali, pojezdili a už tuhle tu chvíli to funguje, takže to je dobrá zpráva. Máme za sebou v podstatě první rovinku téhle nový liney, která vlastně bude součástí více změn, které tady v Bike Parku Kopřivná budou probíhat, takže můžete se určitě těšit na další traily v budoucnu, ale teďka samozřejmě je naše zaměření a naše pozornost upřená čistě k tomuhle tomu trailu, na kterým v příštím díle budeme pokračovat. Jak jsem říkal, tady budeme mít nějaký skok, který bude opřený o tu klopenku vzadu. Myslím si, že to bude super vypadat, rychlost bychom na to tady měli mít a jsem zvědavý, jak to dopadne. Takže na to už si budete muset počkat v příštím díle. Tohle je konec prvního videa, doufám, že vás to bavilo. Mějte se pěkně a čus!